Tak, ahoj dámy a pánové, já jsem Big Mikey a vítám vás dneska u dalšího videa. No, jak bych to tak nějak jako řekl, no, prostě jsem si koupil Steam klíč, ne jeden teda, ale rozhodl jsem se, že bych samozřejmě představil nějakou hru za ty náhodné klíče stream, jo. Takže jsem si, nebo Steam, prej ty vole, Steam, jo, takže jsem se rozhodl, že bych to vzal tak nějak jako po pořádku, jo, postupně tak nějak, jo, teda pokud bude zájem, já teda zkusím nejdřív jednu a pak uvidíme, jo. To je nějaký Session Afterfall, jo, vůbec nevím, jestli to čtu dobře. Vůbec nevím, ty vole, co v té hře mám dělat, ty vole, protože prostě říkám, jako spustil jsem jí, ten počáteční, tam s tomu nic nepřišli, byla nějaká znělka, jak tam kreslená liška, akorát to, no prostě. Tady nějaká barevná kulička, ty vole, no vůbec nevím, jako jsem zvědavý, co mám dělat. Otevřel jsem si plzničku, pěkně pivíčko, zapal jsem si cigárko a pustíme se do této hry. Vůbec nevím, co tady mám dělat a všechno tak nějak jako budu zjišťovat, takže děkuju předem za trpělivost, protože se asi možná budu trošku rozčilovat, protože fakt vůbec nevím, co mám dělat. Nebo budu se snažit se co nejméně rozčilovat. Ale než vůbec ještě začnu, tak bych vás chtěl pozvat na jeden herní server, na který jsem byl sám pozvaný. Jmenuje se Discord, budete mít v popisku videa, budete mít odkaz. Ten človíček, co to tam založil a co tam spravuje a tak, tak mě tam pozval, za což ještě předem děkuju v tomhle videu. Děkuju za pozvání. Registrace jednoduchá, potvrzení klasicky přes e-mail, můžete si pak apku stáhnout jakoby i do počítače. Je to prostě herní server, takže tam jakoby, a teď vlastně jakoby začal, takže se tam zkuste registrovat. Podívejte se tam, je to něco jako TeamSpeak, takže prostě tam si můžete seznámit, kamarádi, pokecat, sehnat si spoluhráče do nějaký hry, prostě podívejte se a uvidíte, jo. Ještě jednou děkuju za to, že jsem se tam mohl registrovat, že jsem tam byl pozvaný, moc si toho cením, moc si toho vážím, ještě jednou děkuju. A podívejte se tam, uvidíte sami, posoudíte, ale já říkám, jako na mě udělal dobrý dojem, je to dobrý nápad a je to super. No a teď se konečně můžeme pustit do této hry. Do této hry. No. Takže jsem začal tady jako nějaká barevná koule svítící, ty vlastně nějaký duch, ty nebo co to je. Ale vůbec nevím, co to. Co to je, ty vole? Aha. Ty vole, to mi ho vyndej. Tohle mám asi ťukat, ne, ty vole? No jako nevidím, že by mi to nějak blíž... Hej, já nějak... No... Ty vole, já fakt vůbec netuším, ty vole, vůbec netuším, co tady mám dělat. Jsem na to strašně zvědavej. Opravdu nevím, vůbec netuším. Nemám potuchy, co tady... Ty vole, nějaký veliký, ne, ty vole. Jo. Tak tohle už jsem tak nějak pochopil. Říkám, vůbec netuším, co mám dělat. Ale pravděpodobně jdu asi dobře. Ty vole, tady jich je nějak moc, to mám všechno sbírat, tohle jo. No si děláš prde... Další nějaký vír. Říkám, je to pro mě novinka. Ty vole, co to je? Jako tohle mám sbírat, nebo to mám zatím, to mám plavat zatím, nebo? Ne. Takže musím proti tomu, jo? No tohle já sbírat všechno nebudu, ty vole, na to kašlu, vole. Dělej, otevři to, ty vole, já jdu pryč. Tady se mi vůbec nelíbí. A hlavně jsou tam furt nový a nový, ty vole, takže...
to asi není vůbec dobrý. Tyba, já vůbec nevím, tyba, co mám dělat. Ale zatím dostávám tak nějak přijatelný rady, takže zatím to vypadá jako, že všechno dělám dobře. Ty vole, co je tohle? Na. No, Tak, a teď jsem chcípne. Hej, hoši. Nevím. Pardon. No tak ještě jsem si otevřel to pipínko. Opilej nejsem, otevřel jsem si teďkon pivíčko jedno. To si tak nějak vychutnávám. Krásně chlazený. Dobroučký. Plzničku dobrou. No dobrý, ty keci si nech, ty vole. Ty vole, no tak tohleto jsem, dámy a pánové, získal za svoje penízky, no. Za náhodný klíč. Získal jsem tam víc her, některý jsem ještě ani neinstaloval, ty vole, protože ty vole, co jsem tak nějak jako zkoumal, tu první řadu, já jsem do toho vrazil asi 5 kilo, jo, dohromady, tak tam jsou nějaký hodně takový starý, ty vole, nějaký takový ty dřív, ty vole, co byly na těch starých, ty pixelový, takový ty prostě hodně starý hry, ty vole, jo, prostě, no já nevím, ty vole, to, no hrozný, ty vole, jo, takže jestli budete chtít třeba vidět další hry, tak si můžete klidně napsat, nebudu vám to nutit. Tam byla nějaká liška. Jo, tak nebudu vám to, vůbec vám to nebudu nějak nutit, jo, ale říkám, jako chtěl jsem vám jako taky představit, protože jsem si všiml, že některý lidi jakoby... Jo. Tak pojď sem. Ty, ono to běží... Aha. Ty vole. Je, ty vole, no, tak ty vole. Tak teď umře, půjde do nebíčka, ne, ty vole. Tak jsem se vám chtěl tak nějak jako pochlubit, co jsem si tak jako nějak jakoby koupil, jo, v náhodném klíči. No, takže prostě asi tohle, no. Ani nevím, jestli jsem ten název přečet dobře, jo, ale když tak se to omlouvám, jo, protože říkám, jako nejsem žádnej, no, tak nevím. Jo, tak já to můžu dělat i s ní. Ty vole, ten zvuk. Hej, tak to je mazec. Jo, dobrý. Dobrý, prosím tě. Ty zvuky, ty jsem musel tak nějak jako trošku víc stáhnout, protože to strašně řvalo. To by mi utrhlo uši. Fakt by mi to utrhlo uši. Ani nevím, jak dlouho budu natáčet, jo, prostě natočím nějaký kousek té hry. A jo, dobře. A teď mě řekni, ty vole, ty uchyláku. Jak si to jako představuješ? Hele, ty džvíre, ty vole. Aha, já mám běžet dál. No, tak běžíme dál. Ach jo, no vůbec netuším. Pak dámy a pánové, vůbec netuším, ty vole, co mám dělat, když tak říkám jako schovývavost, prosím, protože vůbec jako, já opravdu jako nevím. Jo. Takže, když někdo po případě napíše, jako, že jsem to tam nějak zdržoval, nebo že by si třeba někdo všimnul, co konkrétně mám dělat, tak já jsem si toho prostě nevšiml, jsem jinej. Jo, jsem zcela výjimečnej, jsem svůj, takže...
Tak, a teď jsem jakoby ztracený, protože vůbec nevím, jestli jsem něco nevynechal. Hele, liščí krásko. Kdybychom... Ty brďo, tak tohle bylo dobrý. Tohle bylo hodně dobrý. To ani nevím, jak jsem tohle udělal. A stejně tak jsem se skočil dolů, takže je to vlastně úplně jedno. Yeah! No, takže chvilku budu bloudit, protože vůbec netuším, co mám jakoby dělat. Ale snad na to přijdu. Budu se snažit na to nějakým způsobem. Ty vole, tak tady. No tady úplně stoprocentně jako. Ty vole, to jsem se zase dal na něco, ty vole, no to je hrozný. Já jdu sem. Ej, Liano. Liano, spusť se, nebo ty vole, já vůbec. Já, ale já fakt vůbec netuším, jo. To je na tom ta největší komedie. Že třeba nějaká rada, nějaká radička. No tady nejdu. Tady se mi nahoře líbí. Takže já chci zůstat tady nahoře. A chci okamžitě, ale okamžitě zjistit, co mám dělat. Tak, tady taky nic. Hej, ale tohle... Aha! Takže já jsem měl jít dál? Dobře. Tady jsem zase na konci. Aby jsme si rozuměli, jo. Aha. Jo tak. Já na to přijdu. Já na to přijdu. To je taková ta vědomostní hra, jo. Člověk musí jako, i když jako dostává rady, no, tak jako prostě takhle to je, no, tak jako. Co to bylo? Hej, tak to je solidně creepy, to bylo tohle to, ale. Jo. Tak pojď. Ti říkám, že já vůbec netuším. Tam na druhé straně co bylo. Jo. Ty vole, on tady na mě houkají nějaký kameny, ty vole, no to je mazec. Ach jo. S tebou si moc nepokecám, koukám. Ne, tady po mně nic nechceš, tak jdeme dál. Taky dobrý. Tak tohle už tak nějak si pamatuju. Zase tak blbej nejsem. Jo. Dobrý, jo. Ale to je to samý.
No jasný. Tak tohle bude ještě hodně zajímavý, tohleto. To bude ještě hodně zajímavý. A teď mi vysvětli, co má znamenat tohle. Dobře. Viděl jsem, že ještě nějaká cesta vede tadyhle. No, jdeme dál, no. Doufám, že sem nepůjdu úplně zbytečně. To bych jako z toho nebyl zrovna dvakrát jako... Jo, tak si aspoň, jo, takhle, si aspoň můžem pokecat, ne? Co? Ty vole, já si počkám radši, až pojdeš první, běž, jo, aha, Ty vole, co to je? Jo, teď budeme koukat na to, jak nějaký přerostlý medvěd, ty vole, tady chrápe. Dobře. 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 Teď mu něco blikajícího vyrostlo z koulí. To máme radost. To bude svítící sperma. Dostal si chuť na lištičku, viď? No jo. Jo, aha, dobrý jo. Takže nic. Ty vole, no tak tohle. Dámy a pánové, tohle bude ještě hodně zajímavý. Jo, ty jsi mi to ukázal, tyhle, tady se změnilo počasí. Hej, tady něco zmizelo. Vrať to. Jo, zase dvakrát, vole. Tady něco vyrostlo. Ale dál asi běžet. Ty vole. Co po mně chceš, ty komediante? Aha, já teda nějak extra anglicky neumím, jo, takže jako nějak jako tyhle ty jejich manýry já jako nějak extra nepřečtu, takže prostě já nevím, ty vole, teď vůbec nevím, jak jsem to udělal, jako jo, abych popravdě řekl, ty vole. Ne, ne, to mi je jasný. Tohle už jsem tak trošku pochopil. Zas tak blbej nejsem, nemysli si. Ty vole, jsem zdravý, ty vole, kam mě až budeš doprovázet. Bylo by dobrý, ty vole, kdyby to bylo přes celou hru, ty vole, bych nebyl sám. Já to v těch hrách moc rád nemám, ty vole, když musím někde plnit mise a jsem sám. Není to to samý, vole. Že jo, že je to to samý, že jo. Aha.
Tak dělej. Jo, je to to samý. Takže někde mi něco vyplivneš. Jo, tamhle nahoře. Tak teď už vím, bole, že to je nějaká hopsavá píčovina. Ty vole, kameny tam na mě houkají, ty vole, no to je mazec. Hej, ty vole, to normálně udělal. Jdeme dál. Jo, tak tady bude asi trošičku nějaký keksíček. Dobrý. Nebude. Yeah. Krásný, nádherný. A co jako po mně chceš? Tak mám jít za tebou, nebo co, ty vole? Tak co jsi chtěl tam u toho oltáře, ty vole? To je jako jenom nějaký ty vole. Počkej, tady už jsem jednou skákal, ne? Není to ten začátek náhodou? No tak to jsem vůbec nemusel chodit takhle, ty vole. Jsem si akorát zbytečně prodloužil cestu, ty vole. Teď já se vracím na začátek, ne, ty vole. No tak teď už tomu vůbec nerozumím, ale dobrý. Ne, tohle už nechci. No, dobrý. Tam si běž ty. Jo, já se budu muset dostat zase pro změnu nahoru, ty vole. Tak a teď mi řekni, kam to šlo. Tady to šlo. A šup. Ty vole. Dej mi léto, ty vole. Mhm. Dobře, takže tohle byl takový marný pokus, takže si to budu muset dát znova. Tak mu to vrát, ty mi dej. Tady tu hromadu. Super, ne? Super, ne? Co? Super, ne? Dobrý. No jo. Ty vole, co je do píči tohle, ty vole, teda... A, teď já jsem vlastně říkal, že... A, prostě budu svůj. Jestli na to bude koukat někdo mladší 18 let, tak si zacpat uši, jo. Nebo minimálně někdo, komu je pod 15. Tak zacpat uši a neposlouchat. No, dobrý no. A jako co teď? Ty vole, tohle mi nedělej. Jo.
Takže jestli jsem dobře pochopil, tak tadyhle nemůžu. Dobře. Takže asi půjdeme sem. Hele, kuloška naše svítivá od medvídka. Zvar látek, co mu vylezla. Krásný. Jako zajímavý, no. Jako neříkám, že to úplně špatná hra. Já jako ty hry jako vyloženě neodsuzuju. Ale je teda fakt, že jsem si myslel, že budu mít teda větší štěstí na hry. I když kupoval jsem ještě z jiný stránky náhodný klíč a tam jsem zase získal ten Watch Dog. Jo, Dogs. No, Watch Dogs. Takže tam jedničku teda, jo. Takže ta hra se mi líbí, takže toho nelitu. A co jsem kupoval ty Steam klíče, tak tam jsem jako vyloženě dostal jenom takovýhle, no. Takovýhle tyto hry. Pak nějaký Piráty, ty vole, no, to jako, no a další, no, takže prostě. Je toho opravdu dost. Tak, a teď nevím. Teď opravdu netuším. Tak, pojď. Jo, takhle. Dobře. Brže mi tady moje křesílko. To už je taky takový, to už má taky hodně za sebou tohle křesílko. Takže mi takhle tady vrže, jo, nedělám tady žádné e-árny, jo, aby si někdo nemyslel, jakože tady dělám nějaký e-árny u té hry, ty, u toho hraní teda takhle. Ne, nedělám žádný e-árny. A jako co teď? Mám jít asi dál? Ne. Jo. Dobrý. No, tak to nebylo zase tak úplně těžký tohle. A kávičku. Do toho samozřejmě. Jo. Kdybyste tam nějak, to uvidím až vlastně po natočení tohle videa, jestli tam je slyšet ten zvuk, kdyby tam byl nějak špatně slyšet a třeba byste chtěli i další díl z této hry, tak po případě si taky můžete napsat, jo, já teda z té hry hodím klasicky jedno video a uvidíme, jaký bude ohlas na tuhle hru. Já osobně vůbec nevím, jo, jaká bude reakce. Jako je to taková roztomilá hra, no, obsavá, no. Asi si na ní hodně potrpej holky, na takovouhle hru. Jo, že prostě jako... Ale tak jako může si zahrát kdokoliv, že jo, to jako nikoho neomezuje. Ale je to zajímavý nápad, no. Jako rozhodně tu hru neodsuzuju. Vypadá to roztomilé. Je to zase něco jinčího, než člověk tak nějak doposud hrál. Takže si myslím, že... Ježišmarja, co to je? Než doposud člověk hrál, je to rozhodně něco jinčího, něco novějšího takzvaně. Aspoň teda pro mě. A
a tak, no, takže rozhodně opravdu neodsuzuju to, vypadá to opravdu hezky, je to zajímavý nápad, ale jak říkám, no, asi si na takovouhle hru potrpí hodně, hodně ženy. Jo, to je taková ta hra hodně pro holky, no. Ale to jako nemyslím zle. Jo, to určitě to nemyslím špatně. No. Tak to jsem... tak co ti je? Jako, že bys mi to třeba uvolnil, nebo jako... neuvolnil, nebo jako co, jako jak si to představuješ. Tak, a teď to začíná. Jo. Dobře, tak další pokus. Doufám, že ta klávesnice taky nebude vydávat do toho nějaký nepříjemný zvuky. Tu si taky plánuju prostě časem koupit novou. Jo, říkám, nejde zase úplně tak všechno hned. Protože člověk tak nějak furt investuje do různých věcí a peníze tečou a tečou. A takže nejde všechno hned, že jo, co si budeme povídat. Ale určitě, aha, tak tady jsem zase udělal chybu, super. Ale do konce roku bych prakticky mohl nějakou koupit, no, uvidíme. Ty vole, kde to zase se... Jo, aha. Sorry. Hop. A pojď. Doufám, že tady zase nebude nějaká příšera, která to přelomí. Ale vypadá to, že ne. Tak to je fajn. Ježiš, co je zase tohle? No, ahoj krásko. Je to zajímavý, no. Je to zajímavá hra. Tak snad vás to aspoň bude trošku bavit a to. Jinak, strašně se teď se normálně stydím, strašně se omlouvám, ale taky chci přivítat nový odběratele mého kanálu. Chci poděkovat za odběry, za komentáře, které se mi objevujou u videí, jo. Moc děkuju, že se mě ptáte různě, nebo že prostě mě takhle zvete na ty různý servery, jo, nebo že prostě tak nějak se mnou komunikujete, strašně za to děkuju, jsem hrozně vděčnej. Dělá mi to ohromnou radost. Opravdu je to skvělý. Jo. No to je super, ale jako, teď mi řekni jako... dobře to vedeš. Šikulka. Tak, teď po mně něco chceš, ty zgrblino. Je mi jasný, že tady bude takový nějaký tahák. Protože... no jo, ale jak se tam dostanu?
No to je mi úplně jasný. Ale už se mi jakoby zapomněla říct. Ty šulíne. To já udělám velmi rád. Ty vole, no tak ty mi dáváš. No, tak já se vrátím, protože samozřejmě to bude chtít nějakou debilovinu, že jo? Já se zkusím dostat sem nahoru. Půjde to? Hej, ty vole, tak a dost. Nepůjde to. Takže tady nic. Zapomeň. No dobře, to je od tebe hezký, to je od tebe šlechetný, ale... Jo, ty mě někam zase vedeš. Tyvo, já teď nevím vůbec, co mám dělat, jo. No tohle chápu. Hej. Jo takhle. Aha. Jo tak já už jsem. No vidíš, že nejsem tak úplně blbej. No dobrý no. Tak jdeme, pojď. Hej, hoši. No, je to napínavý. Ty vole, to nechceš, vole. A ty jsi se dostala jak nahoru. Ježiš, ty vole, tak... No, to jsem taky pochopil. No, tak to jsem neudělal dobře, jako. Tak jako potřebuji se dostat někam nahoru. Ale skákej. No já bych hrozně rád, hele, pusinko, jako opravdu hrozně rád, ale já teď nevím vůbec. Hej, vstávej, zgrblino, pojď. Pojď, puťa, pojď. Tady mi s něčím budeš muset pomoct, kamaráde. No, ty mi tady asi moc nepomůžeš, viď? Ne, tohle dělat nebudu. Ty vole. Tohle mi nedělej. No, takže dobře. Já to zkusím vzít spodem. Protože mně připadá, že tady vůbec nemám co pohledávat. Protože tam jsem si teda ničeho nevšiml. Jestli si toho všimnete vy, dámy a pánové, tak jako mi to můžete klidně říct, ale já tady
Prostě hold nic nevidím. To já vím, že mě asi vyženeš, ale ty vole. No tak to je konec. Jasně. Hele, on už vyrost, tak pojď. No pojď. Jo, tak. Dělej, zbourej to. Super. Jasně. To asi nebude úplně přesně ono. Takže já asi budu muset skočit tady nahoru. Ne. Tak jdeme dál. Jasně. Tak kde máme zase toho spuchláče? Jo, a on je zrovna tady nahoře. Super. No. Tak jako proč ne, že jo, to jako. ty krásno, tak tohle je mazec. Já ale nevím, tak tohle je přehnaný. No, teď jo, já vím, no. tak já si teda tady vyskočím. Tady to zmrazíme, že jo. Tak. Tak, hop. Hop. To nechceš, vole. To nechceš. Hop. Hop. Ne. Nechtěl bych to absolvovat znova. Tak. Dobře. Tak, super. Tak a ty by si měl nabopnat. Výborně. Tak, teď tady je hezky tohle. Tak pojď. Výborně. Super. Tyme, nikdy bych nevěřil, že se dokážu seknout na takovýhle hře. Tak to je mazet. Tak super. No. Šikulka. Tak jdeme, pojď. Lištičko. Up. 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 Ty vole, co je z tohle? Jo. Můžeš? Nemůžeš, takže tady bude další fígl. Super. Tak a teď by mě zajímalo teda, co mám dělat tady. Tohle jsem pochopil. Ale nikde tady nevidím tu modrou hloupárnu. No to já vím, to mi neříkáš nic novýho, ale jak se mám dostat k tobě nahoru? A tady někam to dolů nevede? No, no jasně, takže další taháček, ano, ano, ano.
Jasně. No tak to je super. Je. A když tady nic, opravdu nic. Nebudu nic, nebudu ti tady to. Ne. Ty kráso, no tak to se mám na co těšit, teda abych vám popravdě řekl. Jo, a teď chci skočit tam a skočím dolů. Super. Ach jo. No, než si člověk kolikrát všimne tady. A proč skáču furt dolů? Proč hned neskočí? Pojď. No, vyškrábej se pěkně. Já totiž ti nechci nic říkat. Je, ty no, tak to je super. Jo. Já nevím, já jsem někde něco prostě musel vynechat. Buď jsem vynechal někde modrou. A nebo netuším, protože... Tady to je teda taky, co jsem si tak nějak všiml. Tady je teda ta... Ježiši Maria. No, to já vím, to já vím, to mi neříká žádnou novinku. Pojď. Hop. Ne. Hele, krásko. Jo, a ty si jako myslíš, že co jsem? Jo, dobrý. Krásný. Ale já teď nevím, jestli nemám... skočit úplně nahoru. To asi blbost. Mě by totiž zajímalo. Aha. Jo, takhle to je. Já jsem guma, co? Tak já už asi vím. Já už asi vím. Takže jdeme znova. Tak teď už vím. Tak teď už vím. Teď už vím, teď už vím. Takže, zmraž to. A jestli vyskočíme tady. Ty vole, já jsem hrozná lampa, ty vole, ale fakt jako. To je hrozný, ale jako na to se fakt trefit. Tak ono je to občas jako opravdu... Tak. Pojď. Teď se snažím neudělat chybu. Tak. Jsem pochopil.
Jo. Tak teď by mě jenom zajímalo, kde jsi mi tu kouli udělal. Výborně. Tím pádem jsme tam, kde jsme potřebovali být. Já jsem věděl, že si na to přijdu. Dámy a pánové, tak jsem to dal. Super, super, super. Já z toho mám normálně radost, tak to je mazec. Ty vole. Tak pojď. Jo. Tak tohle nechceš, jako, ale. Takže zase tady někde budeme mít modrou. Protože jinak to bez ní nedáme. Což nám musí být asi úplně jasný. Jenže tady jsem si nikde nevšiml. Ach jo. Dobře. Tady to vyskočím normálně. No to po mně nechtěj. Tak nám to pěkně hezky změň. A my jsme se dokonce i vykoupali, no prosím tě. Tak. Jenom tak mimochodem napadlo mě to na halus. Jít a zkusit skočit jako na těch listech. Tak jsem zkusil takhle, jakože skočím na ten zamrzající prostě proud vody, že třeba stihnu, než zamrzne, na něj vyskočit. Zkusil jsem to jenom čistě podle toho listu, no. Jinak jako by mě to jen tak jakože úplně nenapadlo, protože já nečtu, co tam píšou prostě. Takže o to jakoby horší to pro mě je, no. A tak co, aspoň je to zajímavější. A jo, no, tak to jsem celý já. No, já to vezmu brchem, já to mám radši. Já už dovnitř nejdu, jako. Tak, a tohle to teda, to máme taky. No, tak super. No, tak vyskoč, ne? Nebo... Aha. Tak, a tím se pro nás uzavřela tam ta část. Dobře. Tady máme taky něco. Super. Hop. Hop. Čau. Dlouho jsme se neviděli. A... Ah, jo, my už natáčíme 53. minutu. No, dámy a pánové, tak to vypadá, že asi bych to měl jakoby ukončit. Aby to pro dnešek jakože mohlo klidně stačit. Říkám, když budete chtít vidět pokračování, taky si můžete jakoby napsat, jo, nějaký pokračování, jestli nějaký bude, nebo já nevím, jak dlouhá ta hra je, nebo co. Nevím nic. Jo. Dobrý, jo. Ale já si spíš myslím, víte co, dámy a pánové, já si myslím, že tadyhle bych to mohl ukončit. Je to 54. minuta, nebudu to nějakým způsobem natahovat. Po případě si to uložím a když budete chtít prostě vidět pokračování, tak mi napište. Komentujte, lajkujte, odebírejte, sdílejte, pokud mě budete chtít nějakým způsobem podpořit, tak právě tím odběrem nebo tím sdílením.
Komentáře ty mi dělají teda ohromnou radost, opravdu mě to všechno posouvá dopředu. Rád poznávám i nový lidi. Když budu moc, tak rád poradím, odpovím na cokoliv, takže se klidně ptejte. A děkuji předem i za zhlédnutí, jo. Takže jo, dámy a pánové, tímto videem se s vámi loučím. Mějte se krásně, skládejte básně, pro někoho dobrou noc, pro někoho dobrý den. Mějte se fanfárově, pohádkově a u dalšího videa se s vámi loučí Big Mikey. Ahoj.